Znamení zvedokruhu při návratu do školy. Takže asi jsem ready. Sešity mám, tušky mám, barevný zvýrazňovače mám, linery mám. Já doufám, že tam bude dost barev. Seš v pohodě? Tohle ti přijde jako málo barev? Čemu vůbec tohle všechno potřebuješ, kámo? Škola. Stačí propiska. Propiska seš normální, víš, jak by to bylo nepřehledný, to bych se asi jako v životě nic nenaučilo. Jak se vůbec učíš, to nemůžeš mít vůbec zorganizovaný. Sleduji. Třeba biologie. Hlavní nadpis, nadnadpis, podnadpis, název živočicha. Hotovo. Každý má svůj odstín zelený. Tak vyndejte si zvýrazňovače nebo nějaký barevný fixy, prosím, jo? Jo, to bude asi trošku problém, jelikož já mám jenom propisku. Hezkou propisku, ale jenom propisku. Jako vždycky, půjč tomu, prosím vás, někdo něco. Díky. Jo, to je pěkná barva. Řeknu vám to asi jako takhle. Nakoupil jsem si samozřejmě spoustu vybavení do školy, protože miluju tyhle ty věcečky. By the way, mám stejný penál od Stabila. Ale jestli se někdo myslíte, že se budu učit, tak si dáváte falešné naděje, nebudu. Ale můžu si hodně kreslit a dělat kraviny s 65 odstínama barev a to se vyplatí. Nepoučitelný. Zbožní prázdniny. 1. září? Wait a minute! Wrong. Úspěch, ale to se jenom o půl hodiny pozdě. A tašku do školy máte kde? Tašku do školy jsem nenašel, ale mám tušku. Já tu vzdávám, běžte si sednout a zítra prosím vás nenoste pyžamo. Jasně.